Čau, čau! Zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u dalšího dílu z Hearthstoneu. Myslím si, že už je to 7. díl a dneska jsme tady po úplně hrozně dlouhé době. Dneska jsme tady, pro vás je to možná na kanále chvilka, asi jo, ale Hearthstone už jsem hrál asi tak, nehrál asi tak půl roku a teď jsem zase opět začal. Hlavně díky tomu, že Hearthstone na mobily, takže když se ve škole nudím, tak vždycky zapnou a hraju. Takže hlavně díky tomu jsem začal hodně hrát a pak to začalo bavit vlastně i na komplu, protože Offeed mě teď vůbec nebaví a na ISU už není v podstatě co dělat. A takže celkově teď na komplu, takže hraju hodně Hearthstone, docela mě to chytlo, vždycky si splním daily questy. Chtěl bych pro vás určitě natočit nějakou sérii. Nevím, jak moc vy v Hearthstoneu jste znalí, myslím si, že moc lidí ani tuto sérii sledovat nebude, protože spíš víc vás baví to WoWko, to už jsem si všiml. Ale můžu vám aspoň ukázat nějaký, tady vidíte moje levely těch postav, takže to není nic moc, total wins, mám teď přesně 200, jsem na ranku 19, to je samozřejmě úplně na píč, na hovno rank, ne, jak bych to měl říct prostě, teda nesprostě právě, že prostě slabý rank hodně, ale co bych mohl tak nějak točit? Mě napadlo, že bych Nax točit nebudu, protože už je starý, ale mě napadlo, že bych mohl, až si budu kupovat Blackrock Mountain, tak bych ho mohl stočit. Ale nevím, jestli to možná neudělám radši sám, protože ono. Těžko říct. Jestli bych to vůbec dával, jestli to zase budu dávat na pod 20. Ale co si ukážeme dneska? Tak dneska si ukážeme moji kolekci a ukážeme si, s čím budeme teď v příštích dílech hrát. Jelikož mám quest vyhrát s druidem nebo hunterem, už mám dvě výhry, tak si myslím, že huntera samozřejmě hrát teďko nebudu. Ale si myslím si, že bych mohl vám představit svého druida a mohli bychom prozatím si s ním pár her dát. Custom Druid 2 teda se to jmenuje, mohli bychom to přejmenovat nějak jako třeba nějakej Love Budget Druid třeba. Třeba ale bychom to mohli pojmenovat, on je to spíš Lama Druid, ale to je jedno. Důležitý je, že vám představím tento balík. Sorry, musím si spolknout nějaký sliny, co mám v obě. Takže začneme Wildgrowth. Co se týče Wildgrowth, tak já jako úplně Warsaw nejsem znalý, takže já doufám, že vám, když tak kdybyste říkali, že říkám sračky, tak mě to napište do komentů, jo. Wildgrowth to je karta, která vám dá mana krystal a když ji použijete na turn 10, tak vám to dá kartu místo toho za dvě many karta. Myslím si, že je docela slušný a ten mana krystal je dobrý, protože vám to dost zvýší hru a to vy potřebujete, protože jste vlastně, tohle balík je spíše kontrol, samozřejmě žádný agro to není, takže to je kontrol. Možná midrange, spíš bych to viděl na to midrange možná než kontrol. Ale dále by se říct, že obojí, takže prostě Wildgrowth super karta. Dávám to manu, že jo. Navíc vlastně příští kol máte vlastně o dvě many v podstatě víc, nebo o manu víc. A ještě k tomu, když jste na turn 10, tak vám to dá kartu, takže často se to dost hodí. Reč, ten bych samozřejmě hrozně moc rád měl dvakrát, ale nebudu si ho kvůli tomu craftit. Mohl bych, ale nebudu si ho craftit a
Je to super kontrol, 3 damage na miniona, nebo často, když vám tam chybí jeden damage a líznete si kartu. Je to částečně lízací mechanika, částečně clearboard. Uza, mám tu jednu, protože je to super, když máte zbraně a navíc, když má oponent zbraně a navíc je to nějaký slabý minion tady v tomhle deku. Dost se hodí. I když hrajete proti mageovinům, tak je prostě to tam na turn 2 prsknout a je to 3-2 prostě za 2, takže není to úplně nejhorší a ještě k tomu, když to použijete proti nějakému varovi, tak prostě je super, ničíte mu zbraň. Anodized Robocop je super kartička. Hlavně teda za 2-3 taunt, většinou to používám jako 2-3 taunt. Je prostě co dodat na nějaký ten, nějakou tu early gameu. Savage Rod dvakrát je to super v kombinaci teda s Force of Nature, jak jsem si již byl poučen. A dává to dva atak všem charakterům, no, charakterům teda, takže je super. Hodí se to často na s Force of Nature máte, když to použijete jako kombička, tak máte 14 damage in one turn. Takže to si myslím, že je dost slušná práce. Acolyte of Pain, lízací mechanika, že jo? Znáte? Harvest, je to taková moje oblíbená karta, protože prostě všechny serete tím, že tam furt máte nějaké golemy. Prvně 2-3 kupa 2 jedničku, takže je to prostě dost na sere. A je to super 3 drop. A abyste se tady byli nějaký ty minioni na early gameu. Pak je tu dvakrát swipe, což je dost dobrá karta. Hlavně na clear třeba proti paladinovi, když tam má hodně těch 1-1 nebo nějakých těch. Prostě dá to 4 damage za 4, což není vůbec špatný a ještě jedna ostatní. Takže si myslím, že je to docela dobrá karta. Hodí se do toho deku určitě na ten clearboard. Sorry, že nemám zase musel pokrout, mám nějakou rýmu asi. Chillwind je ty úplně bombastická karta, milují. Za 4 many 4, 5 minion, prostě co dodat, super. Spellbreaker tu jednoho mám, často se hodí na nějaký ten silence, neříkám, že ho využijete vždycky, ale ten silence se občas v té hře hodí. Takže tam mám tady na silence, pak Antique Healbot, taky sporná karta, jestli je do tohohle deku vůbec dobrá, protože 8 health, často mi to zachrání hru, ale často ji to prostě jenom prodlouží. Sporný, je to sporný, 3-3 za 5, samozřejmě je důležitý ten jeho bezkraj. Myslím si, že se to hodí do tohohle deku. Azure Drake, co dodat? Zatím mám jenom jednoho, spell damage 1. Což se docela hodí třeba v kombinaci se swipem, že pak dává větší damage. A nebo se Starfirem. A hlavně draw card, taky lízací mechanika. Prostě si myslím, že dobrá práce. Tady ten Druid of the Claw, taky jsem přemýšlel, jestli ho mám v deku nechat, protože přece jenom za 5 many 4-6 taunt, nebo 4-4 charge, nevím. Ten taunt, když je to, tak si myslím, že je to docela na pohodu, takže si ho prozatím v deku nechám. Používám ho výhradně jako taunta. Charge na jako hodně málo, kdy často, když spíš potřebuji jenom hodně něco rychle ubít. Lowtep z Maxu, super legendárka, 5-5 za 5 a ještě k tomu enemy spell stojí opět víc many příští turn, takže si myslím, že je to hodně luxusní třeba proti nějakým mageům, že vám příští kolo nemůžu dát flamestrike a pak ho prostě ubijete. Myslím, že dost slušná karta do tohohle deku, používám ji vlastně skoro v každém deku, je to legendárka. Ale máte i Zenax, takže žádná těžko získatelná. Sludge Belcher mám je tu dvakrát, protože jsou to super taunti, pak vysamonujou 1-2 slime s tauntem, prostě je to takový to otravný, čeho se těžko oponenti zbavujou. Spectral Knight taky dvakrát za 5, 4, 6, ono je hlavně dobrý v tom, že třeba vám to nemůže Fireballem mage zničit, neháže na to žádný zasraný spely. Takže, srdce zjímu. Takže si myslím, že je to dost slušná karta, nevím, jestli je tu vhodný ho mít dvakrát. Taky úplně si nejsem jistý. Force of Nature, to jsem říkal, super na vydělávání oponenta v kombinaci s Savage Rodem, samozřejmě taky bych ho tu chtěl dvakrát, ale nebudu ho kvůli tomu craftit.
Starfire je super karta, za 6 má nejpět damage a ještě líže kartu, často se zbavíte prostě na nějakých sráčů na bordě. Teď už se teda dostáváme k větším minionům, jeden z nich je třeba Ogre, 6-7 za 6 money, si myslím, že dost luxusní. A dále tady máme Ancient of Lore, což je taky dost superová karta. Lízne vám dvě karty, další lízací mechanika, a nebo při nejhorším vám vydíluje 5 HPček. Za 7-5-5 je to sám o sobě 5-5 minion a ještě dvě kartičky vám lízne, tak to používám většinou. Iron Beaka, teda Iron Barka, tu mám spíš tak, jako abych to měl taky silnější miliony. 8-8 s Tauntem, je to hodně OP, 8 HP, často se na to lidi připravují, proto mám jen jednoho. Často se lidi připravují na to, že prostě se na to šetří třeba Polymorph, Fireball, prostě někdo, protože ví, že tohle často lidi hrajou, takže to mám jen jednou, myslím si, že to stačí. No a pak Maligos, tady taky nevím, jestli je úplně dobrý v tomhle deku, protože Spell Damage plus Speed je sice krásný. Tak tady já se zjívu, ale se swipem je to super kombinace, dáte za 9 a ostatním 5, jo. Takže když vám přežije a máte swipe, jste vysmátí a čolci, můžete pak použít Starfake, který dá za 10 damage, což je taky libový, takže já toho Maligosa tady mám, je to spíš jen tak for fun. Já si myslím, že deck byl představen jako. Co víc o něm říct, a můžeme se vrhnout na hru samotnou, jako v casual módu, protože v ranku teď hrát nechci, protože na ranku 19 jsou moc velký lomy a tady vám to najde aspoň prostě oponenta hodného vašemu tak nějak skillu, si myslím, nevím podle čeho to přesně hledá, ale už vám to někoho našlo. Valera. Watch your back. I must protect the wild. Tak, jdeme teda proti Roguni, já jsem chtěl nechat dokecat Hýra a rozhodně si necháme Acolyta, necháme si ho, protože přece jenom tohle je dost slušný začátek, až na ten Savage Roar a uvidíme, co Roguna proti nám bude hrát za kartičky, takže jo. První ten samozřejmě jako kontrol nemůže být hra. Zombie Chow, tak to je best one drop, který vůbec mohl dostat. Docela se má borec. My nemůžeme dělat nic jiného než použít Hero Power a srát to do něj. Já se ještě kouknu teda na zvuky. Já myslím, že mám slumený dost cardback. Můžu teďka měnit cardback? Jo, fakt že jo. Lol, změnil jsem ho. Tak, jakož máme 3 many, tak si myslím, že optimální play zahrát Harvest Golema, protože nepotřebujeme teď card draw. Já se toho zmíním ještě tady ty karty na Gnomes. Máme si Gnomes. Tak. Uvidíme. Co se proti nám tady šaškuje za kartu, já myslím, že je docela dobrá práce, protože příští kolo můžeme zahrát Chilvin Tietyho, můžeme zahrát Swipe, kdyby tam je nějaký šulý noviny, můžeme zahrát Acolyta. Backstep, no, nevím, jestli úplně je to vhodný play z jeho strany. No jo, no. Tohle poněkud na sere, ale já si myslím, že když tam hodím Yetiho, že tím vůbec nic neskazím. Ono samozřejmě clearne, ale Zombie Chow plus tady ten borec za clear jednoho Yetiho si myslím, že není vůbec špatné. Jaký si zmíníme ještě ten cardback? Znamená Halloween, nebo Rainbow, nebo Classic. Ne, Cupcake nechci. Ježiši, jen používá Deadly Poison. Tak dobrý, už se na to nebudeme hrabat. A momentálně jsme pěkně v řití. Protože on se toho zbavil a ani nevím jak. Zombie Chowem, ne. Backstep, jasný. No tak když tam hodím druhýho Yetiho, tak už se o něm tak nezbaví.
Jak říkám, tenhle deck je postavený z takových karet, který prostě nejsou žádný legendary, jo, kromě třeba tej Lauteba. Takže prostě ten deck není připraven na to, aby vyhrával prostě na ranku legendary. Dancing Swords, wow, kdo hraje Dancing Swords? To si děláš srandu, ten má odpověď totálně na všechno, tenhle borec. A docela nás tady ubíjí, teďko. A když zahrou Ogra, tak ti by se zkazil. Ještě furt mám 17 životů. A prostě úplně v pohodě můžu prostě si dovolit chvilku tady čachrovat, machrovat. Nevím, v čem by mohl být 8 damageů. To si děláš prdel. To je nějaká agroruguna, ne? Ty kráso. Už mám jen dva životy. A jestli mám deadly poison, tak jsem v prdeli. Teď řekněte, jak tohle mám vyhrát, jako. Jo, přišel mi malý gos. Výborně. Tak vyhýlujem se o dva živ opět životů teda. Tohle mu swipenem. Myslím, že jsme totálně v prdeli. Má jen 17 životů, ale mi jenom 6. Že to je docela špatný. Užívá na své dejoky. Deadly Poison. A jestli nemá někde jeden damage. Tak jsme přežili. Ty vole, cože? Cože? Ne. Ne, ty jo, to je v prdeli. Jako, nevím no, dám mu tam Lauteba. Aby nemohl příští kolo hrát pořádný play, ale myslím si, že... A on má dejčerku. Kurva, jsem v prdeli. No tak nic, koncídujem. Myslím si, že jako ukázka balíku to byla špatná pro dnešek, ale nemá cenu to prodlužovat. V příštím díle si ukážeme, jak se má doopravdy za takovýhodle druida hrát. Takže doufám, že se vám video líbilo. Like, comment, subscribe. Uvidíme se u dalších dílů. Takže čau čau.